touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Ardor's Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Ahoj, já jsem Ksvero, vítám vás souf. dalšího videjka uh, ze seriálu Jak na devítky, nebo ze série Jak na devítky, řekněte si tomu v podstatě, jak chcete, je to prostě videosérie, a dneska se podíváme na další stroj, který uh, najdeme teda uh, někde mezi devítkovými a to konkrétně na stroj T54E1. Uh, ve Vodblit Slangu uh, ho taky velmi často uslyšíte jako, uh, jako Alien. Uh, já jsem nevymyslel tady, ten, uh, tady to oslovení tohle stroje. Uh, alien, tak se tomu říká. A ještě jako z dávných dob PC, vodka, kdy blitz ještě neexistovalo a já jsem to od někoho odkoukal prostě už třeba 8 let zpátky a je to prostě alien. Asi prostě skrze ten vzhled, jako ta věž vypadá dost zvláštně, celkově ten tank, je takový trošku uh, bizarní uh, Ten stroj není bizarní jenom, uh, co se týče uh, vzhledu, ale i celkově tak jako jeho playstylem a celkově je to takový divný zvláštní stroj. Na první pohled si možná můžete všimnout, že ten stroj nemá hečka. což ano, správně, je to snad jediný takhle stroj vysokého týru, který nemá hečka. Jako asi si na nějaký vzpomenete, ale uh, pokud jo, tak to jsou třeba nějaké výjimky. Takže nemáte hečka, uh, máte zajímavý dělo, a to je tak nějak všechno, co je uh, na tomhle stroji zajímavý. To bych rád uvedl na pravou míru ještě předtím, než se o tom tanku začnu nějak víc vykecávat. Ten tank má jenom dělo. To je všechno. Ten tank nemá absolutně nic jiného a máte jenom dělo. Teď otázka, jestli vám stačí mít jenom to dobrý dělo, aby byl ten stroj nějak jako dobrý. Odpověď zní ne. Uh, aby byl tank obecně dobrý, tak vám nestačí dobrý dělo. Obecně uh, se kvality tanků uh, zařazují do několika Nebo dají se zařadit do několika uh, kategorií: dělo nebo palebná síla, pancíř, uh, pohyblivost nebo obratnost. Uh, do té palební síly uh, se dá brát třeba i gandeprese Deprese do té uh, pohyblivosti, rychlost otáčení, maximálka, odpory terénu. A aby byl stroj obecně za to dobrý, tak aspoň dvě z tady těch vlastností by vždycky měly být fakt jako dobrý a ta jedna klidně špatná. Disky by tam měl být ten poměr 2 k 1. Tady ten stroj disponuje dobrým dělem a palebnou silou, ano, to se, to se dá říct asi, asi jakože ano. Pohyblivost je velmi špatná, minimálně na střední tank. Máte 45 maximálku, což není vůbec hodně. A snad jenom devítkový centák je takhle pomalej. A devítkový petel, ten je taky jako, má asi 48. Co 20, to je sice super, ale máte 17,5 koní na tunu, což je celkem v pohodě, ale není to žádná úplně uh, zázračná hodnota. Vy se pomalu otáčíte, vy se otáčíte uh, jenom nějakých 60, než to taky není úplně málo. Ale obecně uh, ten stroj nemá maximálku, je takovej plečkojí, nevotočí se tak, jak byste si představovali, nerozjede se tak, jak byste si představovali. Při zatáčení ztrácíte jakoby rychlost a tomu momentum. Takže pohyblivost tohoto stroje rozhodně není jedna z nejlepších a pancíř u tady toho tanku dá se říct, že neexistuje, protože uh, stačí se jenom podívat tady na ty hodnoty. Na Turetě máte zepředu 167, což ale na devíce není vůbec hodně. Jasně jsou tady úhly, kdy se vám to může svést, ale v podstatě jakákoliv rovná plocha na té věži, tak je penetrace, to znamená tady nahoře, samozřejmě kopule, tady tyhle ty místa. A máte úplně obrovitánský turetring, tady tohleto, tady tohleto je vidět zpoza rohů, vždycky, ty, vždycky to enemák vidí vlastně dřív, než vy vidíte jeho. Je to, je to prostě strašně, Mm, strašně frustrující nahraní s málo tankama se mi stávalo to, že jsem se tolikrát divil, že mě nějaký enemak trefil, já měl za to, že jsem nebyl vidět a buď mi byla vidět nějaká tady prostě vrchní část turety, nebo tadyhle ten, ten jeden z těch dvou nádorů tady na boku boky jsou taky samozřejmě velmi, velmi papírový, na to je třeba si dát pozor Uh, ten tak má opravdu jenom to dělo. Když už se bavíme o tom děle, uh, to dělo je velmi dobrý hnedka v několika ohledech. Je to teda zásobník tříranej, uh, toto povídělo uh, 3x310 alfa s interklipem 2,5 vteřiny, ale máte interklip s randu, to znamená, uh, interklip uh, se zaplou, uh, interklip s randou je 1,8, to znamená, uh, jste schopni vystřelit těch. Uh, 930 damage za 3,6 vteřiny z úplného klipu. Což je super. Dát jako za nevím, ani ne 4 vteřiny 900, třeba osmičkám, je samozřejmě super. Plus k tomu, to dělo na to, že to je zásobník, tak máte velmi dobrý dpm -ko, 2800 poškození za minutu se zásobníkem. Je hodnota, která je lepší než u Uh, jako dost cyklických, to znamená normálních jednoraných děl na svým týru, což je celkem crazy. A uh, ten klip na těch 930 na nabíte necelých 15 vteřin. Uh, plus máte teda tu interklips randu takže to vám ještě uh, vlastně zvyšuje dpmko. Uh, aiming time 2.6, což je dobrý, a disperze, uh, neboli přesnost při doměření 2.91, uh, pardon, uh, 0,291. Což taky není špatná hodnota. Kámen úrazu uh, u tady těch dvou statistik je. Um, jsou statistiky rozměřování díla, který nevidíte ve hře, ale ten stroj, jakmile se rozjedete, hrozně se rozmíří kruh. Jakmile otočíte věč, Hrozně se rozmíří kruh. A to může mít taky uh, nebo to může být také zapříčiněný právě uh, tou neúplně dobrou průchodností terénu, protože i pásy a průchodnost terénu ovlivňuje uh, podle soft statu té hry, to znamená statu, který vy prostě nevidíte, uh, gun handling. Takže tady ty staty toho děla vy, vypadají na první polec skvěle, ale s tím dělem opravdu musíte doměřovat. Uh, snapshoty nemoc dobře vycházejí. Uh, plus teda ještě nemáte úplně moc penetrace, samozřejmě uh, máte APCRka jenom 270mm pene, tudíž kalibrovky nemají v podstatě žádný smysl, protože vám přidají jenom 14mm a 14 mm na goldu úplně bez problémů vykompenzují všechny tady ty uh, vlastnosti, navíc, co vám dá ventilace. Takže na Aliena nedoporučuju vozit kalibrovky. Uh, obecně já jsem se naučil uh, nevozit kalibrovky na zásobnících co nemají hýty, protože kalibrovky dávají větší procentuální bonus hýtům, doslova dvojnásobný plus 5% penek APčkům a APCRkům a plus 10% penek HEčkům, JITům a hešum to znamená veškerý explozivní munici, tudíž na uh, dost autoloadrů, který mají APCRka jako goldovou munici tam ten prostě bonus není zas tak velký a ta ventilace uh, ten bonus vykompenzuje, nebo spíš převýší to znamená, že vy kolikrát v devítkových a desítkových hrách, když potkáte nějaký opravdu nepříjemný tvrtý tanky, modelový příklad IS-4, yes IS-7, yes Bobject, různý takovýhle uh, prasárny, tak vy máte prostě hrozný problém s tím proměňovat své rány. A skvělý dpm -ko a velmi, velmi silný uh, damage potenciál uh, je kompletně znegovaný tím, že vy nejste schopni svoje rány proměňovat. Jinak, Uh, vy pokud máte tu příležitost proměňovat své rány a stíháte nabíjet a stíháte uh, ten klip vyprazňovat, tak na druhou stranu s málo tankama na devátém týru jde mít tolik damage tak hrozně rychle. Protože fakt v podstatě dá se říct, že každých, já nevím, každých 17, 18 vteřin a s interklipem možná trošku méně, jste schopný dát 900 damage, to znamená stačí přežít, dostat se nějak do pozdějších fází hry, ideálně podržet nějak hábka a uvidíte v replayích, když tam ta příležitost je, tak tam ten damage skáče hrozně rychle. Na druhou stranu měl jsem tím strém opravdu velký množství špatných her, kdy jsem dostal Nevím, nějakou penetraci od ze předu nebo jsem nebyl schopný probít, nebo jsem si prostě najel špatně, a tím, že ten tank je velký, pomalej, nejste schopni se moc dobře bránit, pokud najedete do nějaký nepříjemné uh, situace. S tím zdrojem se mi celkem dost nedařilo, musím teda říct. Ještě tam nemám 50 bitev, uh, ale těch 6 bitev tam už se asi nic moc nezmění. Uh, eventuálně si to pak dohraju na streamu, ale 44 bitev, necelých 2800 damage, což není vůbec hodně na mě, a 57 winrate. Z nějakého důvodu, z nějakého důvodu jsem prostě nebyl schopný uh, pro mě nebo ovlivňovat ty bitvy do takový míry, jako třeba se Škodovkou nebo se Standardem, což jsou tanky, který jsem hrál bez čety, stejně jako s, uh, Aliena. A vidíte, že tam je ten win rate prostě o 30% vyšší. Uh, takže, nebo C1. Uh, takže, uh, tohle je velký problém, a podle mě to poukazuje na právě nekonzistentnost toho Aliena. Tím, že uh, v některých bitvách prostě dokážete být strašný kladivo, Ale v některých bitvách jste strašní k, ni k ničemu. A když je tank nekonzistentní, tak je to za mě celkem problém, uh, protože právě konzistentnost do jisté míry přece. Uh, reflektuje kvality tanku. Ne? Spoustu tanků dokáže být nárazově dobrých, třeba jsou situace, kdy dokáže být Dead Star a nejlepší tank ze hry, protože máte tu příležitost Probírat heše, uh, bla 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 bla, bla. Uh, pak jsou taky bitvy, kdy se s Dead úplně k ničemu. Uh, staré nekonzistentní stroj a uh, Alien, i když jako je to blbý příměr Alien, ke je stáře, ale je to taky nekonzistentní. Vybavení, mám tady teda ventu, mám tady EGLD a mám tady lepší přesnost, protože uh, jsem cítil, že ta přesnost není na větší vzdálenosti tak dobrá a s tím letím se mi hraje líp, s tím letím setupem. Takže uh, to hraju takhle. Nehraju Supercharger, protože uh, ten stroj má střelný prach, což v podstatě funguje jako Supercharger a nepotřebujete si tady platevat. Nepotřebujete si tady platevat slot, takže já tady ještě bustím. Uh, boostím tady aim time, mám tady lepší přesnost. Uh, pak boostím právě ry rychlost ná nábojů tady v uh, provizích. Vylepšený moduly, uh, vylepšená assembly, samozřejmě toolbox, uh, optika, uh, výkon a rychlejší cooldown spotřebáku. Takže tak, teďka akorát skončil Battle Pass, jak Unlucky. A ukážeme si teda dva replay, který tady pro vás mám připravený. Uh, obě to jsou celkem dlouhé bitvy, takže... Uh, ...eventuálně když tak nějak třeba přeskočíme, nebo nebo to nějak musím zakecat. Uh, vzhledem k tomu, nebo když uh, vezmu v potaz to, jak se mi s tím strojem nedařilo průměrně, tak uh, měl jsem celkem slušný počet jako třeba i damageově fakt hezkých bitev, jako je třeba tady ta, což byla... Uh, ...a to je celkem vtipný, tohle to byl, byla, tahle ta bitva, kterou teďka vidíme uh, na tom jamatu, tak byla moje úplně první bitva s tímhletím strojem na uh, tomhletom účtu. Uh, takže určitě si tady můžete napsat uh, první bitva štěstí na matchmaking, uh, já si upřímně už nemyslím, že Dřív to tak možná fungovalo, že když jste si skoupil nějaký tank, tak prostě prvních pár bitev jste měli přívětivější matchmaking, uh, nemyslím si, že to funguje. Uh, these days v tady té době nedokážu si moc představit, jak by to bylo technicky proveditelné, kdyby spojení serverů Uh, byl matchmaking vlastně nastavený ještě tak, že by fungovala nějaká separátní podkyu, která by rozlišovala uh, první bitvy s daným tankem. Uh, přijde mi to jako asi blbost. Uh, jako, ale když, když to vemu kolem a kolem, tak jako tady ta bitva byla šťastná. Uh, já jsem se teda rozjel uh, na loď, já skrze to, že ten stroj je velký a máte sice 8 stupňů deprese, ale Um, ta deprese není moc k ničemu, protože ta. no, takhle. Deprese vám kolikrát slouží k tomu, abyste uh, si zvyšovali, dá se říct, svůj armor na věži. Ten stroj nemá žádný armor na věži. Uh, velmi nerad hrajou na Jamatu, právě s tím strojem, uh, tu. ten medium flank. Uh, tu loď jste tady hrát, tu loď jste schopni hrát tady celkem dobře, právě skrze ten rychlej zásobník, kdy vy tady můžete prostě čekat, počkat, až vám nějaký enemák buď vyjede před dělo, nebo vystřelí a vy pak máte velmi snadný damage. Přesně tady je strojka, měl jsem tady v obrovský štěstí, že mě frajer bouncenul někam na zadek, což absolutně nerozumím, jak se mohlo stát. Každopádně uh, umožnilo mi dát si tady celý klip. Dal jsem jednu tý IS trojice, ale rozjel se tam ten Emil, který ho jsem měl na dvě rány, takže jsem samozřejmě použil ty zblídvě v tom zásobníku, abych zabil toho Emila. Zbavil jsem se tím pádem celkem dost nepříjemného tanku, který... Myslím si, že osmičkový Emil je výkonnostně asi skoro i možná jako v určitých situacích lepší než můj stroj, já to jsem devítka, ale uh, to už je na jinou debatu. Vidím tady uh, pixely na strojku, takže dávám jednu ránu. A pak jsem si tady všiml tortoise, takže skrze za play interclip jsem si dal tady další dvě rány. A by tu zatím vyhráváme, no a já už mám 2400 damage. A kdybyste se ptali, kde jsem nafarmil 2400, tak vůbec nevím. Prostě, ten damage tam padá tak hrozně rychle. Teďka další, tady teda celkem velká škoda, že jsem ne, de, nedetrackl tu t 34 dvojku. Kdyby tam padl track, Možná bych ho stihl pak permatreknout a uh, šel, by, šel by do garáže, nebo by mu bylo uh, zoufale málo HPček. Ale nestalo se tak, tady jeden blind do pantery. Uh, dostal jsem jednu ze zad a teďka už tady lívnu tady ten flame, protože se mi nelíbí, že uh, dostávám ze zad. Zároveň jsem tam byl celkem na openu pro ty metka, takže využiju svůj reload k tomu, abych se přemístil, což je určitě něco, co... Uh, nebo takhle byste měli využívat svůj čas se zásobníkem, když přebijete. přemysťovat se. Protože nemáte reálně nic lepšího, co na práci než těch pár, nebo i s některýma tankama několik desítek vteřin. Eee, prostě nejlepší, nejefektivnější čas, jak strávit nabíjení zásobníku ve většině situací je přemístit se. A uh, co jsem tady udělal, dal jsem si další klip do té 95, už mám 3400 damage, uh, lítá to tam úplně krásně, rychle, jednoduše. Tamhle vidím uh, devítkou raketku, ale uh, zároveň nevidím, jakoby uh, spodla se tam, ale nemám na ní Line of sight, Takže tady možná jsem na ní mohl, bohužel mě tady trošičku podělala uh, elevace děla, to znamená zvednutí děla nahoru což je něco, co vám s drtivou většinou tanků vůbec nepřijde jako problém a přijde vám to jako problém, až když narazíte na tank, který tu elevaci nemá. Vy jsi třeba Alien, vy jsi třeba STBčko, VKKčko, teda VKPčko, VK90 na P, ten kolektor desítkový. To jsou stroje, které mají opravdu nízkou uh, gun elevaci, znamená zved zvednutí děla, dokáže to dělat celkem. Uh, velký problém občas. No, tady se objevila ta 30, 34. Dvojka, no, jako prostě. klučina mi dá jednu ránu, ona nabí nějakých 12, s tím dělem, co dává za 400. Já nabím 13, 14 celý zásobník. Takže uh, jsem si ho tady uh, sesekal, uh, mám teda 2 kily, uh, 4684, ale byl tam ten jeden blind na tu Pantheru. To znamená, uh, i s tím blindem to dalo celkem. Uh, přes 5000 uh, damage. 5072, uh, tam se to nějak divně seklo, pak se ten damage doloudnul. Uh, to je jedno, 5072 damage. Pěkná hra, nebylo to MK, uh, nejbrž ta hra byla v uh, osmičkách a nemám za tolik killů, uh, i zároveň nějaký damage tam byl v odsnepěný na dálku. Takže to, uh, co se Base Expo nestačilo, ale to vůbec nevadí. První třída High Caliber. a Uh, nějakých 14, necelých, ne, necelých 14 base expu. Bez jednoho expu. Takže to by byla první hra v osmičkách a mám tady pro vás i jednu hru v desítkách, uh, protože zrovna u tady toho stroje celkem sakra záleží, jestli jste top tier uh, nebo low tier. Um, třeba ve videích se Škodovkou nebo se Standardem, tak tam uh, replaye v desítkách nebyly, protože za prvý jsem je neměl, ale říkal jsem tam, že není zas takovej problém třeba s tou Škodovkou hrát v desítkách, protože máte velmi dobrou pene, e, máte desítkový dělo, máte 320 na goldu, e, takže v podstatě hra v desítkách e, třeba se Škodou T50 je možná i lepší, protože tam je víc aspoň HPček, zatímco s tím Alienem sakra záleží na tom, jestli jste low -tier nebo ne. No, takže já jsem si tady na kaněnu najel na klasickou nástřel pozičku, čekal jsem tady metko, no, ale co se tady nestalo? Byl se tady pan Fošanský, kterýho jsem si tady celkem dost šťastně treknul. A pan Fošanský, než se dostal na mid, tak uh, je už o skoro 1000 HPček lehčí. Což je samozřejmě hrozně příjemný, a jako... Uh, mě ta bitva za, Jako ta bitva začala nad očekávání, bych řekl. Tady jsem čekal, že se tam třeba jednu ránu... Uh, nebo třeba žádnou, dát si takhle plný klip Hnedka na začátku mi udělalo celkem e, jako příjemnou radost. No a tady se objevilo e, teďka vz desítkový, já zapínám interklip, strašně rychle jsem e, ho barstnul, už mám v podstatě 2000 damage, no ale teďka teďka trošku problém, protože já jsem e, myslel, že dokážu nějakým způsobem před tady ty šutry a skočit dolů, což se nestalo a e, vzadu je ještě objekt, což Objekt 752 je jeden z nejnepříjemnějších tanků na devátém týru, který můžete potkat. E, kort s tankem, který nemá pene. E, plus ten objekt má zásobník, takže já tady vůbec nemůžu de facto hrát, musím se před ním schovat. E, to veze to mi teďka dalo ránu. No ale já nabím ten zásobník fakt jako rychle, to znamená, že jsem schopný tady proměnit jít uh, dvě, jednu jsem tam celkem unlucky bouncenul. No a doufám, že tady naše VKKčko za mnou se třeba rozhodne mi přijet pomoc nebo něco takového. Uh, nepřijel pomoc, ale uh, dal mi tam aspoň jednu pomocnou ránu, takže uh, to VZ to je teďka na dvě, není problém mu dát jednu, dát mu druhou, dopnout si ho, sekiru první kill a 2800 damage na damage counteru. Uh, bitva je zatím jedna jedna, já už mám skoro 3k, takže já jsem si říkal, no tak to by ale mohla být hodně příjemná hra, protože jim ještě nesvítila většina týmu. určitě jim ještě nesvítil Conway, nesvítilo jim TVPčko, uh, kdo ví uh, kolik třeba HPček má ten kran, uh, takže pokud už v tuhletu chvíli mám 3000 damage skoro a s farmem ještě ty full HP tanky, tak by to mohla být pěkná hra, to byl můj myšlenkový pochod. Uh, nečekal jsem, že to TVP se z Full HP rozpadne asi tak za 3 vteřiny. Takže uh, z Full HP, TVP a potenciálního damage pro mě se uh, stala nakonec jenom snad jedna rána, nebo jedna rána a killshot. Uh, takže uh, mám tady druhý kill, sekeruju třetí kill na toho Focha, který mi teda bohužel dal ránu a ještě mi dal Hyrule za 460, um, což bylo celkem dost unlucky, Ten Foch má 400 alfu, Rollnode 460 je celkem velký štěstí. Pro mě to je teďka velký problém v tom, že jsem velmi pravdě, pravděpodobně na one shot od toho objekta 752, který má 430 alfu a rollnode 408, nebude problém. A e, riskuju taky to, že ten konvej e, s malým dělem mě rolne, protože má 400 alfu. E, no prostě, jako kolikrát se vám takovejhle malý rozdíl Uh, konkrétně v tom, jestli dostanete třeba za 400 nebo za 460 Dokáže to Fakt někdy nepříjemně rozhodnout bitvu, nebo uh, Donutí vás to hrát mnohem opatrněji Protože už se nemůžete nechat rifit, jako já třeba tady od toho objekta Takže já jsem tady doufal, že mi to VKčko uhne Což se teda naštěstí stalo Já mu dávám ránu a naše is 4 dopíná. Uh, Kran tamhle na druhé straně mapy uh, Čekal jsem, jestli mi tam píkne nějak úhlem Nebo bokem, nebo něčím, což se bohužel nestalo Uh, tady mu zkouším dát nějakou ránu, uh, aspoň do treku. Uh, tady ta třetí letěla někam pánu bohu do oken, uh, takže nabijím a um, zároveň mrkněte sem, ten alien má jenom 36 kusů munice a to jsem úplně zapomněl zmínit. Vy máte 36 kusů munice, to znamená, máte 12 zásobníků. Vy máte 12 zásobníků nábojů. Uh, vzhledem k tomu, jak rychle nabíte. A kolik rán jste schopný vytřelit za tu bitvu. Tak těch 36 nábojů rozhodně není nějak moc. A sledujte ještě v tady té bitvě, ještě určitě nějaký náboje zmizí. A jako kdyby ta bitva byla delší, nebo já jsem střílel nějaký složitý rány, na který bych jako vypotřeboval hodně pokusů. Tak by mi mohly reálně začít docházet náboje. Což je problém, s kterým se nesetkáte u fakt málo tanků má problém s municí. Ale zrovna ale jen dokáže být jeden z nich. Tadyhle rána, která by the way, netrefila to konveje. Uh, já nevím, uh, ten konvej už podle mě zajel. Jako já, já, nevím, já jsem trefil tohle. Nevím. Hra řekla, že jsem ho trefil a ještě, že jsem ho trefil vykřičníkem, tak jako zlobit se nebudu, že jo, ale uh, celkem jsem výrčempoval tady z této rány. Ale zařídilo mi to aspoň čtvrtý kill, už teďka mám 4800 damage a nestihnu bohužel to krana. což je škoda, protože by to byl pátý kill, byl by to redly a bylo by to přes 5k damage, ale tahle ta bitva taky dobrá. Um, měli tam sice hodně full HP tanků, jak jsem říkal, že by to mohla být farma, ale ty full HP tanky se jim strašně rychle rozpadly, takže jsem to nestihl uh, poklikat tak, jak by si představoval, ale i tak 48 uh, v desítkách. Pěkný výsledek, MK, uh, Válečník, Lev Heizlova, medaile. celkem pěkný zárobek. A, a pokud se nepletu, tak tady byly i celkem pěkný basics, skoro 16. Což není rozhodně špatný. A uh, teďka, když máme za sebou replay, tak samozřejmě zařadíme si Aliena do uh, mýho všemocního tier listu. Zvedeme se tady subscription. Jinak tady ten sub subscription za těch 129 korun na těch 14 dní, nebo ne, jak dlouho to je, to je určitě vor v balíček, jestli uh, máte volných 150 korun, tak bych asi neváhal tady ten, uh, tady tu předplatný koupit. Tak, Alien. Alien, Mmm. takhle, já se opět, uh, já opět referuju to, jak jsem mluvil o tom, že aby byl tank obecně dobrý, potřebujete aspoň dvě z těch tří vlastností uh, nebo setu vlastností, aby byly prostě dobrý. Ale má dobrý jenom dělo a i to dělo, uh, který vlastně profituje z toho velkého damage outputu, z toho velkého DPMka, uh, stojí a padá na tom, jestli vás to dělo uh, drží, jestli trefujete a jestli probíte svoje rány. Já si myslím, že kdybych dal Aliena do A týru, tak jsem hodně, hodně, hodně hodnej. Uh, Hmm. Hmm. Asi Alien bude první stroj někde v B týru A hodně, hodně A minus. A minus, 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 minus. Uh, myslím si, že uh, to Aliena hodím sem. Jde totiž o to, že Alien měl hlavně ještě před nějakou dobou 350 alfu. Uh, hejbal hey, tou alfu. Myslím si, že dvakrát nahoru a dolů. Alien měl 350 alfu. Kdyby ten stroj měl 350 alfu tak ho asi bez problému do toho A týru dám. Ale nemyslím si, že ten stroj uh, je nějak jako obecně za to dobrý. Uh, jasně, můžete s ním mít pěkný hry, ale pěkný hry můžete mít i s obecně špatným tankem, když máte prostě štěstí na daný scénář. Takže si myslím, že je přesně uh, problém tady toho stroje. Takže Alien za mě první uh, adept tady v B týru B+, plus, Nebo hodně, hodně, hodně nízký áčko. Napište mi do komentářů, jestli se mnou souhlasíte, případně, co si o tomhle story myslíte, pokud jste ho hráli. A e, zítra e, se začneme pomalinku vrhat, e, nebo respektive zítra uvidíte videjko na pademku. A teďka na streamech se začneme vrhat na e, další devítkový Metka. Už mám nějaký koupený, e, vybavený, takže e, začneme teďka na streamech hrát. Takže, kdybyste chtěli vidět, Uh, vlastně content s těma devítkama dřív než tady uh, ve videjku, kde je vlastně uh, zesumarizuju, tak budu samozřejmě moc rád, když přijdete uh, na stream a kouknout, pokecat. Ty replaye, který vidíte, tak už z 99% jsou hraný na streamu, takže můžete live vidět nějaké hezký hry, který se potom uh, i tady ve videjku. Takže tak, moc krát děkuji, že jste koukali, snad vám videjku aspoň trošku pomohlo uh, při cestě k 5.7 hevině, která je teda by the way skvělá, uh, jako kvůli 5.7 hevině se vyplatí tuliny přetrpět. Um, nemyslím si, že ta linie nějak moc extra dobrá, jsou tam sice zajímavý zásobníky uh, od sedmičky, ale tady uh, ta desítka za to určitě stojí. Takže tak, díky moc, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu a zatím čau čau. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.